Dnes vám chceme představit Anafra FixPoint, multifunkční nástroj pro správu staveb a městské infrastruktury. FixPoint jsme původně vytvořili pro naše vlastní potřeby. Potřebovali jsme jednoduchý, ale efektivní nástroj pro řízení stavebních projektů. Chtěli jsme mít přehled o tom, v jaké fázi se nacházejí jednotlivé kroky rekonstrukce a snadněji komunikovat s dodavateli. Podívejme se společně na hlavní funkce FixPointu prostřednictvím ukázkového projektu. Ze základního přehledu přejdeme do sekce Organizace, což je jednotka, pod kterou se spravují všechny projekty a tikety. Pro ukázku vytvoříme novou organizaci a k ní projekt s názvem Rekonstrukce parkoviště. V sekci Projekty najdete také možnost správy budov, což usnadňuje řízení projektů probíhajících na více místech současně. Ke každé budově lze přidávat jednotlivá podlaží formou plánů nebo půdorysů, do kterých můžete přímo zanášet tikety. Ty mají vždy přesně určenou polohu v plánu, což umožňuje dodavatelům snadnou orientaci přímo na místě realizace. V hlavním přehledu si můžete zobrazit všechny aktivní tikety, sledovat postup prací na projektech, nebo se podívat na úkoly přiřazené konkrétním zaměstnancům. FixPoint je připraven na správu všech typů objektů a infrastruktur, od rodinných domů až po rozsáhlé průmyslové komplexy. Vyzkoušejte FixPoint i vy. Zaregistrujte se na fixpoint.anafra.cz a získejte 30denní zkušební verzi s licencí až pro 5 uživatelů.